Baro, blahopřejeme k vítězství v té kategorii postupu a teda Zlatému Kanárovi za celkové vítězství. Byl to pro vás nejlepší rok v kariéře? Byl to pro mě nejlepší rok zatím, co jsem kdy odehrála, a já jsem za něj moc vděčná, protože to stálo hodně sil a bylo zatím hodně práce, ale bylo to zúročeno tak, jak mělo, a já jsem moc šťastná, že to tak dopadlo. Dá se říct, který z těch momentů byl nejemotivnější pro vás třeba za ten celý rok nebo ročník? Jako teďka? Tak každá ta cena má svoje a já jsem moc ráda, že jsem byla tolikrát oceňována a moc si toho vážím, protože takovýhle věci se nestávají každý rok a já jsem ráda, že jsem toho tolik dostala. A teď to je pro vás 20. místo v žebříčku, tak co myslíte, že ještě bude potřeba k tomu zlepšení, pokud teda je to možné? Tak možné to samozřejmě je, ale příští rok bude těžký v tom, že mám spoustu obhajoby a spoustu bodů, který musím uhrát, a abych byla ještě lepší, tak uhrát jich víc, ale je to výzva a já mám výzvy ráda a těším se na ten rok. Hrajete spoustu zápasů v singlech i v deblech, tak co vás baví třeba víc? Samozřejmě single, a single je pro mě prioritou, vždycky bude a byl, ale deble mám ráda hrát v tom, že mám tam vedle sebe člověka, který se trošku uvolní, má to takový něco jiného, takže jakoby zpestření. V posledních dnech se stala hitem internetu váš výstup z extraligy, tak už znáte řád? Už ho znám, mě byl dost dobře, mi byl sdělen, a já si myslím, že z toho všichni dělají moc takový velký halo, ale nic moc tam jakoby nestalo, ale přišlo mi to spíš takový humorný. Dělali jste třeba stranu kolegyně v týmu nebo takhle hráčky ostatní třeba kvůli tomu někdy? Samozřejmě, že dělají, ale nějak jakoby, že by úplně extrémně to ne. A co vás teda čeká teďka na Vánoce, jak si užijete šedý den, jaké máte třeba tradice, co budete dělat, tak? My máme spoustu tradic s mojí rodinou a budeme lít olovo, budeme pouštět lodičky z ořechů a samozřejmě budeme zdobit stromeček, takže pro mě jsou Vánoce strašně moc důležitý a já se na ně hrozně těším. Teď děkujeme, máte daří do příští sezóny.